Tak štědrý večer na dvacítkách, v Edmontonu jsme si tady moc užili, všichni jsme se sešli, dali jsme si společně štědrovečerní večeři, kuchaři pro nás připravili štědrovečerní menu, což byl řízek s bramborovým salátem, nebo jejich typický krocan na štědrý den. A všichni jsme se to užili, byla parádní atmosféra, trošku jsme si odfrkli od hokeje, taky jsme se pobavili o trošku něčem jiným. A myslím, že si to všichni užili naplno. Byl to trošku pokus o bramborový salát, ale i to se počítá, ale jako od maminky to nebylo. Tak parta tady je určitě parádní. Myslím, že jsme i tímhletím utužili partu a stmelili ji. A i to nám může výrazně pomoct na ledě. Jako dárek jsme dostali od Českého svazu ledního hokeje hodinky, za co jsme byli všichni rádi a tímto jim děkujeme. Touto cestou by se nás chtěl pozdravit, popřát vám krásné prožití vánočních svátků a věříme, že nás budete na dálku podporovat na mistrovství světa 20 a my na ledě necháme všechno.